ráda přivítala a představila některé naše hosty, ale i domácí. Vítám sestru Ancilu, generální představenou naší kongregace, sestru Radimu Ivančicovu, ředitelku nemocnice, členy správní a dozorčí rady, členy vedení i všechny zaměstnance. Jsme rádi, že naše pozvání k požehnání obnovené zahrady přijal otec Marek Orkovaný. Ráda bych též přivítala všechny, kteří se na přípravě a realizaci obnovy zahrady podíleli. Za přípravný tým je to pan profesor Markus Keller, paní Marlen Hezelbart z Technické univerzity Drážďany, Alice Friedrichová z nadace DBU paní Romana Cermanová. Herzlich willkommen. Že právě naši pacienti nebo i zaměstnanci mají možnost relaxu, odpočinku, modlitby a rozjímání. Proto léčebná zahrada. A to je právě odkaz sestry Nikol, odkaz vás sester Boromejek nebo nás sester Boromejek. Děkuji Bohu za jeho pomoc při tomto našem společném díle. Neboť bez Božího požehnání marné lidské namáhání. Už do tohoto projektu této zahrady, jak už jsme slyšeli a jak většina z vás víte, stojí naše sestra Nikol Drápalová, která se bohužel této slavnostní chvíle nedožila. Před rokem právě v měsíci září zemřela. Ale věřím, že je i tak zde přítomná. Díky touze Nikol zpřístupní prostory zahrady pro imobilní pacienty a díky její vytrvalé práci navzdory různým překážkám se na tomto díle mohlo začít pracovat a dnes můžeme slavit její dokončení a předání nemocnici a jejím pacientům k užívání. Nikol měla obnovu této zahrady spojenou se vzkříšeným Ježíšem, který se po svém zmrtvýchvstání zjevil nejdříve Marii Magdalské jako zahradník, když rozpoznala, že je to Ježíš. A myslím, že to, že dneska stojíme na obnovené a krásné zahradě, je jedním ze znamení vzkříšené. Ráda bych také zmínila to, na čem sestře Nikol velmi záleželo, a to je osobní setkávání lidí. A tedy i setkávání při realizaci tohoto projektu, při jeho společném promýšlení, hledání a nalézání řešení. Jak jsme slyšeli, do obnovy zahrady bylo zapojeno opravdu mnoho různých oborů a profesí, včetně univerzity Drážďany. Děkuji vám všem za vzájemnou spolupráci. Král, který odvolával, co odvolal a sliboval, znovu, co si slíbil, a já jsem vlastně odvolal, co jsem si slíbil. Ta rada nemohla jinak dopadnout. To je přece jasné. Jméno Tvé,
přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naši viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zla.